Rádi bychom vám představili 4 zásadní projekty budování sítí a oprav komunikací a výsadby zeleně v Dolní Bojanovicích. První investicí je prodloužení ulice Zvolence. Investiční částka činila 2,2 milionu korun bez DPH za vybudování kanalizace a vodovodu firmou Ekostavy Brno AS. Budování bylo zahájeno v únoru 2022 a dokončeno bylo v dubnu 2022. Další 3,2 milionu korun bez DPH bylo investováno na dokončení komunikace firmou Světelsky stavební. Stavba byla zahájena v únoru 2022 a dokončena v květnu 2022. Vše je financováno z rozpočtu obce. Nacházíme se v lokalitě prodloužení ulice Zvolence a probíhá tady momentálně teďka aktuálně výstavba komunikace plus veřejné osvětlení se tady řeší. Tím pádem, že nám tady vyrostly, jak můžete vidět, rodinné domečky, tak zastupitelstvo obce rozhodlo o tom, že tady tu lokalitu zasíťujeme. V minulém roce jsme vlastně vykoupili pozemky, připravili jsme stavební povolení a letos v únoru březnu tady proběhlo vybudování kanalizace a vodovodu a teď následuje právě ta komunikace. Bude tady ta výstavba pokračovat dál? Tak pokračování výstavby je závislé jednak ještě po té pravé straně, po levé straně v zahradách, vlastně tam není problém těch prvních 100 metrů. A co se týká té pravé strany, tak tam to ještě vyžaduje přeložku vysokého napětí, aby se tady toto odbřemenilo. No a co se týká dalšího pokračování, dalšího výkupu pozemků, zastupitelstvo to sice schválilo, ale majitelé pozemků, někteří jsou proti tomu, takže plánujeme, že s nimi svoláme schůzku a budeme je takto informovat. Po 2 měsících jsme se vrátili na místo výstavby, která byla již dokončena. Bohužel, co se týká odkupu pozemků, se situace nezměnila, tudíž se dále nebude pokračovat. Tak jsme v ulici Prodloužení Zvolence a my jsme tady na jaře realizovali vlastně výstavbu kanalizace vodovodu a teďka v této fázi jsme dokončili vlastně komunikaci veřejné osvětlení. Je to asi zhruba 100 metrů úsek zasíťování pro vznik dalších možností, dalších nových stavebních pozemků. Je to teda všechno soukromé pozemky, jak po levé, tak po pravé straně. A právě zastupitelstvo schválilo ještě pokračování, že bychom to mohli zokruhovat až na ulici Hlavní, ale někteří z vlastníků pozemků se vyjádřili, že s tím nesouhlasí, takže v tento okamžik je to momentálně dokončené. Co teda ještě zbývá, tak přeložka vysokého napětí, když tak díváme po pravé straně, takže to ještě řešíme s EONem, to by se tam mělo ještě do budoucna dořešit, aby si právě i po té pravé straně tam mohli ty domky postavit, ale v zahradách je to možné už nyní. Další investicí byla oprava místní komunikace v ulici Sportovní, druhá etapa. Investice v hodnotě 5,8 milionů korun bez DPH byla zahájena v květnu firmou Světelsky stavební a plánované dokončení je stanoveno na konec července. Jedná se o opravu komunikace, vybudování chodníku, parkovacích stání pro automobily a autobus, točna pro autobus, veřejné osvětlení. Financuje se zatím z obecních prostředků, uvidíme, máme požádáno na Ministerstvo pro místní rozvoj právě na tu rekonstrukci komunikace. Zatím probíhá vše podle plánu? Ano, zatím je všechno v pořádku, žádné problémy se nám naštěstí nevyskytly. Takže jak vidíte, tak teď je hotový v podstatě kufr. A bude tam v rámci tady této etapy vybudovaný i chodník vlastně, parkovací stání a točna pro autobus. A v souvislosti tady s touto stavbou, že tam chceme dostat i vlastně ty parkoviště, veřejné osvětlení a tak dál, tak musíme posunout vlastně to tréninkové fotbalové hřiště trochu do toho břehu asi o 11 metrů, takže zasáhne to i naše fotbalisty. Jaký byl důvod rekonstrukce? Ta komunikace už nebyla v dobrém stavu. A hlavně s počtem přibývajících aut teda potřebujeme řešit ty parkoviště, takže vůbec celkově se snažíme. My jsme v roce 2019 nechali zpracovat studii sportovního areálu a podle té studie postupně ten sportovní areál revitalizujeme. Takže v loňském roce to byla první etapa rekonstrukce uličky sportovní, té komunikace. Teď teda máme druhou etapu. Možná jste si všimli, že no, ono to tady z dálky není vidět, ale vlastně to hlavní sportovní hřiště je oplocené, chceme ten areál oplotit a vlastně dobudovat ho postupně, takže postupnými kroky. Třetí investiční akce je vybudování chodníčku zaměstnanci obce. Ukončení se předpokládá do konce července. Zde vidíme rekonstrukci uličky, můžete ji trošičku popsat? Tak jmenuje se tak poeticky chodníček, a jak vidíte, tak tam naši zaměstnanci dělají nově chodník. Už byl taky takový nevyhovující starý, takže bude to mít klasický rozměry podle norem, 1,5 metru bude široký ten chodník a vlastně spojuje nám ulice Žabácká a Josefovská. Jak je ulička využívána? Ono to vypadá taková nenápadná ulička, ale vlastně děti ze spodního konce, hlavně tady
ze Záhumenic, kde je řadová zástavba, tak tady má to chodí do školy. Takže to je taková nejkratší cesta, tak teď to mají trošku dál, musí to obejít jinou stranou, takže docela na to tlačí, aby už to bylo hotovo. Poslední investicí je revitalizace zeleně v 7 lokalitách obce. Celkové náklady činí 1,8 milionu korun bez DPH. Bylo vysazeno celkem 80 stromů, 2295 keřů, 1562 růží a trvalek. Tak teďka momentálně se díváme už na výsledky projektu revitalizace zeleně v Dolní Bojanovicích. Byl to evropský projekt, byl to takový hezký projekt, v podstatě má teď ještě firma bude zajišťovat 2 roky následnou péči, čiže zálivku a péči o ty kytičky, o ty stromy. A potom je tam udržitelnost projektu celkem 10 let, takže pak se bude muset starat obec, ale doufám, že jsme přispěli celkem významně, jsme podpořili zeleň v obci. Ve kterých lokalitách byl projekt zrealizován? Bylo to celkem 7 lokalitách. Bylo to hlavně ulička hlavní po pravé straně, potom největší část byla tady v lokalitě Cesardov, tady v tom parku uličce Rýnská. Jak vidíte, tak jsme umisťovali i mobiliář, asi 8 laviček, tady ten stolik jako posezení nové tady vzniklo pro občany. A dál to potom bylo u bytového domu v ulici Josefovská. Tam v podstatě musím říct tak, všichni bychom rádi vysazovali stromy, ale vždycky je to o tom, že to musí být obecní pozemek a ještě navíc tam nejsou inženýrské sítě, takže není jednoduché zeleně, hlavně teda stromy, umísťovat. Kdo projekt zrealizoval? Realizovala to firma Stromy Company, která to vysoutěžila, tady tento projekt, a která teda zajišťuje i tu následnou péči a celé nám to maloval ateliér List paní architektka Žinka Vránová.